Tak jo, já tady nemám teda osnovu, ale mám je tady napsanou v poznámkách, takže představím vám, co je to vizuální testování. Chtěl bych ukázat nějakou motivaci, proč vůbec jako testovat a představit nástroje pro testování, které používáme ve Sleomatu a potom ukázat nějaké úskalí, jak rozdíly mezi testováním statického obsahu a dynamického obsahu. Vizuální testování jako samotné není žádné kvalitativní nebo kvantitativní testování, ale to, o čem se budu bavit, je visual regression testing, což znamená automatické testování rozdílu změn vývojových stránek. Většinou se to používá při nějakých deployích nebo prostě změnách na tom stránku. Tak, celé to začíná vlastně tak, že toto je jedna z oblíbených věd předtím, než spadne Sleomat, ale samozřejmě to nemusí být úplně jako chyba toho CSS-ka, může to být chyba čehokoliv jiného, můžou se ztratit jiné prvky. A to, proč si myslím, že to testování je důležité, tak jsou jako malé změny, které jsou vlastně plíživé, že pro 10 deployích vlastně ta stránka vypadá trochu jinak, než bylo původně zamýšleno. Tak, jako malou rozcvičku tady mám takový malý test. Dobře, bude to o něco náročnější. To nahoře je původní verze nějaké kartičky s variantou, to dole je upravená verze a dám vám chvilku času, zkuste tam najít co nejvíce rozdílů. Ano, není žádný. Tak kdo si myslí, že tam je víc než 5 změn? Kdo si myslí, že tam je méně než 5 změn? Tak doufám, že teda v tomhle výsledek bude vidět. Tak vlastně jedná se o porovnání těch dvou obrázků, kde fialovou barvou jsou zvýrazněné ty změny. Jde o to, že se tam lehce změnil řez písma, změnily se nějaké odsazení, zmizel kousek textu, posunuly se ikonky. Což je vlastně věc, kterou běžným okem prostě nepostřehnete, navíc prostě tyto změny se dějou skrz různé viewporty, prostě na různých zařízeních, na různých stránkách a není nic jednoduššího, než toto automaticky testovat. Tak, ty vizuální testy se řadí vlastně na té testovací pyramidě, kterou jsem si půjčil tady od Martina Follera mezi ty UI testy, jsou vlastně na té špici, takže jich je nejmíň, měly by se testovat ty nejdůležitější části toho webu nebo jejich částí a jsou taky nejpomalejší. Tak, my používáme pro testování nástroje Backstop.js, kde ty testy běží headless Chromu, což je vlastně verze Chromu, která vám běží, může běžet jak lokálně, tak prostě i na serveru, bez té vizuální interpretace. A ty interakce tam probíhají pomocí Puppeteeru nebo Chromy.js, což jsou vlastně skriptovací jazyky, které ten prohlížeč potom ovládá. Jinak tady ty stránky můžete pomocí toho manipulovat s tím. Ta konfigurace je poměrně jednoduchá, vy si nadefinujete nějaké testovací scénáře, což ukážu potom dál, ale je to vlastně, řeknete, jakou stránku chcete testovat, případně jaké její části a na jakých viewportech to chcete testovat. Má to poměrně pěkné vizuální reporty, což znamená, že pokud ty testy spadnou, tak vám to ukáže prostě, které testy přesně spadly a jak jsem tady ukázoval tu ukázku s tím rozlišením, tak vlastně můžete potom porovnávat jednotlivé screenshoty a ty změny. Ty testy je možné pouštět si lokálně vlastně i u sebe. Jediné, co tam je vlastně problém, nebo na co já jsem narazil, tak je rozdíl třeba v renderování fontu skrz různé systémy. Na serveru máte většinou Linux, lokálně máte něco jiného, takže když se ty fonty vyrenderují v různých systémech, tak tam vznikají odchylky, které vlastně ten test je vyhodnocený jako chybný a vlastně k žádné změně tam nedošlo. Jenom prostě to bylo vyrenderované na jiném systému. Tak, pro vlastně tu definici těch viewportů je prostě jednoduchý JSON, kde si můžete definovat až N viewportů. Máme většinou 3, telefon, tablet, potom desktop a tak dále. Jednoduše se tak testuje vlastně to zobrazení nějaké komponenty části webu nebo celých stránek při nějakých responsivních zobrazeních. Tak, tady potom je zbytek vlastně těch scénářů, kde si můžete vybrat vlastně, nebo vyberete, jaké části chcete testovat. Většinou nechcete testovat celé stránky, protože toho obsahu se na těch stránkách mění moc, ale nějaké důležité části nebo komponenty. Takže
tom prvním případě je to prostě na stránce kontakt se testuje prostě hlavička, navigace, nějaká část obsahu. Ten druhý scénář říká, že prostě testujeme homepage města Praha a z toho se testují jenom produkty. Potom to, co je na tom posledním řádku, tak je vlastně skript, který se spustí po načtení té stránky a vy s tou stránkou můžete dodatečně manipulovat ještě předtím, než vlastně proběhne to snímkování pro ten test a to potom ukážu využití při tom dynamickém obsahu. Tak, tak to pak vypadá ten report, kdyby to bylo lépe vidět, můžete si vlastně vybírat, který ten pohled chcete, jestli chcete vidět tu porovnávat tu referenci s tím testem, nebo si to porovnávat s tím obrázkem, kde už jsou zvýrazněné ty změny. Je tam vlastně takový jednoduchý posudník, jestli ono zobrazíte ty změny pro jednotlivé stránky nebo komponenty. Tak, toto vlastně všechno funguje, pokud testujete nějaký statický obsah, který se často nemění. A pokud chcete testovat nějaký dynamický obsah, tak je to trochu složitější. Respektive toto je karta produktu na homepage, těch karet je tam prostě několik a denně se prostě mění. Takže kdybych udělal každý den prostě screenshot té stránky, tak vlastně nemám tu správnou referenci, protože vůbec netuším, jaké produkty tam budou. Tím pádem, aby jsme mohli testovat jenom tu vizuální podobu, tak ten obsah se upraví tak, aby byl vlastně jednotný. Ale mohli jsme pořád testovat rozložení těch prvků, jejich prostě barvu, umístění. Což znamená, že pomocí toho JavaScriptu na konci toho textu ta úprava může vypadat takhle. Což znamená, že všechny ty kartičky budou mít prostě jednotný popisek, jednotnou cenu, jednotné štítky. Toto je zjednodušená verze, samozřejmě ty kartičky se testují v celém gridu, což znamená, že můžu testovat jejich prostě rozložení, pozici vůči sobě a další vlastnosti. Tak, toto je ukázka vlastně toho skriptu, který se spustí po tom, co je ta stránka načtená. Používáme, tady je příklad z jQuery, což znamená, že ten skript si počká, až tam to jQuery vůbec je a potom provede úpravu té kartičky, což znamená, že tam místo toho obrázku tak mu dá prostě širý background, takže se nekontrolují ty samotné obrázky, všude se nastaví cena 990 Kč, nastaví se nějaký prostě generický název toho produktu a tak dále, až je ta kartička upravená. Až tenhle skript doběhne, tak se provede ten samotný snímek, který se potom porovnává v těch testech. Tak. Tak, to proč jsme si vybrali zrovna tenhle nástroj, tak je to podle mě super nástroj pro snímání těch statických stránek nebo jejich částí. Je to poměrně rychlé, my takto testujeme dvě jazykové mutace, českou a slovenskou, a celé nám to zabere, řekněme, asi nějakých, jako každá ta verze zabere těch 30 sekund. Má to vlastně jednoduchou konfiguraci, což znamená, že když si tam chci přidat nějaké prostě nové části, které jsou jako statické, tak vlastně stačí jenom upravit ten scénář nebo napsat nový CSS selektor a přidá se nová část stránky. A super jsou ty reporty, protože se na to můžou potom dívat i snadno vývojáři a zjistí, že prostě udělali nějakou změnu, která vede k tomu, že prostě se něco modifikovalo na tom webu. To, co už není tak jako super, nebo je tam jako složitější, tak je práce s tím dynamickým obsahem, což znamená, že tam není žádná možnost, kromě tady těchto skriptů, které jsou poměrně náročné, jak si připravit nějaký dynamický obsah pro to testování. A další věc je, pokud máte třeba nákupní proces, který je vícekrokový, máme třeba košík na jedné stránce, který má 3 až 5 kroků a chcete v rámci jednoho toho scénáře udělat více snímků různých stavů těch kroků, tak není možné vlastně spustit nějaký ten skript a udělat během toho jednoho průchodu více těch snímků, ale vždycky je potřeba to pustit znova, skončit na nějakém tom kroku a udělat ten snímek. Čím se to testování trochu prodlužuje. Tak, to k čemu je to taky jako dobré, nebo už jsem to párkrát použil, když chcete refaktorovat nějaký kus CSS-ka, a chcete si být jistí, že prostě je to fakt ten refactoring jste udělali dobře a nedošlo tam k žádným změnám, tak si můžete tu část toho webu nebo tu komponentu takhle prostě nasnímkovat, refaktorovat to CSS a pomocí toho kontrolovat ty změny. Tak. To je asi za mě všechno momentálně. Doufám, že jsem třeba někoho přesvědčil, že by mohl začít vizuálně testovat. A myslím si, že je to vhodnější asi pro nějaké větší projekty, protože ta úvodní nebo to počáteční nastavení nějaký čas zabere.
Tak, tady jsou potom odkazy na nějaké zdroje. Doporučuji ten awesome list pro regression testing, kde jsou i další nástroje. Myslím si, že tam je i spousta jako vhodných tutoriálů jenom pro začátečníky. A odkaz na ten samotný nástroj Backstop.js, článek na CZ Strix a odkaz na ty nástroje. Tak, to je za mě všechno. Já děkuju za pozornost. A jestli máte nějaké dotazy, tak se k ní ptejte.